že jsem to napoukal moc. Zajímavý mít vodík závor, kde se řídka v ruce. Nastavil jsem je úplně jinak. No je víc dopředu, tady jsou vejč. Malinko, takhle jsem na tom jezdil na TMC, na tomhle setupu. A reálně jede se na tom úplně jinak, ty vole. Na něm oblikají i blinkry. Jo, dneska jedeme na trať, tady soukromou kousek. Dát nějakou 20 minutovku v kuse, udělat něco s tou fyzičkou, protože to je úplně v prdeli. Jede se mnou klučina na Simpsonu. Tak uvidíme. Asi se tam bude trošku nudit. Yeah.
dám si dvě ostrý kola na té trati ještě a pak to vemu cestou domovu. Mám toho dost, zapomněl jsem si sebou i telefon. Takový rychlorajdík, ale. Ty vole, tak by to skoro neprojetel. Ty po této cestě dojedu až k cestě. Tohle to je rozhodnutí. A hluboký. Nevím, jak je to mokrý, jestli mě to vůbec někam vymrští. No, se otočíme jeden dom. Mm-hmm.